Zdravím, mé unikátní svěžné vločky. A vítejte na mém kanále, kde se nepřirozeně nasedu nad něčím, na čem ostatní lidi jenom mávli rukou. Víte, není to úplně strašný, když vy se identifikujete jako ona a někdo vás osloví jako on? Něco podobného se mi stává, protože některý lidi říkají, že já jsem social justice warrior a přitom nejsem kretén. Celá věc je samozřejmě ta, že já nejsem social justice warrior. Což samozřejmě jako sluníčkář, kdo by se chtěl identifikovat jako něco, co je víceméně negativní věc. OK, vysvětlující část. Co je to social justice warrior? Social justice warrior, podle toho, jak je to prezentovaný, jak je to popisovaný na internetu a tak, to jsou ty lidi, kteří si trvají na tom, že všechno by mělo být politicky korektní. Politicky korektní do té úrovně, že jakákoliv argumentace je absolutně k ničemu. Protože není možná. Už tady je doufám jasný, že já nemůžu patřit do této skupiny lidí, protože já miluju argumentaci. Já miluju argumentaci a čím je bášnivější, tím lepší. Další věc, podle který můžete poznat, že já rozhodně nepatřím do této sorty lidí, je název tohoto kanálu. Naprosto retardovaný. Je tam to slovo retardovaný, což je slovo, který byste neměli používat tím způsobem, jako já ho používám, tím, že někoho urážím, protože když to používám jako urážku, tak to prý sráží ty lidi, kteří mají nějaký mentální postižení. Já nesouhlasím, protože já si myslím, že jaký lidi jsou kreténi retardovaní a některý lidi mají mentální postižení. Dvě úplně jiné skupiny. Je teda pravda, že pořád člověk s mentálním postižením může být retardovaný kretén. Stejně jako buzerant může být klidně homosexuál, ale neznamená to, že každý homosexuál je buzerant. Víceméně v tomhle ohledu já mám takový South Park vnímání téhle věci. Ale i přesto já jsem řazený do této sorty lidí, protože některý lidi nechápou, že prostě to, že je člověk, řekněme, v nějakých ohledech, no ani ne, ale trochu progresivnější, řekněme, tak to neznamená, že je skurvený extrémista. Tohle video právě točím, abych vysvětlil ty drobný rozdíly, kterých si myslím, co je tolerovatelný a co tolerovatelný není. No viděl jsem zase nějaký video z americký univerzity s nějakýma triggerama, s nějakýma spouštěčima, kdy lidi, když slyší něco ofenzivního nebo něco, s čím nesouhlasej, tak jsou automaticky triggernutý. Spouštěný. Najednou mají nějaký špatný zážitek z toho. A to má být jako kurva špatná věc. Tohle hlavně teďka souvisí s těma americkýma volbama a věcama kolem toho. Já absolutně nechápu, do jaký míry tohle chování je tolerovaný. A myslím to chování toho, že vlastně oni šikanujou univerzitu nebo prostě jakýkoliv veřejný místo k tomu, aby cenzurovalo vyjadřování názorů. A tím nemyslím, že někdo přijde a začne nějakou řvát, protože to dělají hlavně tyhle ty právě social justice warriors. Ne, já myslím prostě to, že někdo vyjádří svůj názor. Nebo že ten člověk prezentuje fakta, s kterýma tahle osoba nesouhlasí. Protože reálně to, co vytvářejí tyhle ty lidi, je právě ten fašismus, na který oni sami si většinou stěžujou. Chtějí mít kompletní kontrolu nad informacemi, které tečou prostorem a zakázat ty, kteří se jim nelíbí. V zájmu společnosti, což vyloženě je snad definice fašismu. Ještě jedno z nejhorších videí, co jsem snad viděl, bylo, když nějaká černošská studentka říkala, že by se měla zrušit věda, protože věda vznikla u bělochů a tak je rasistická. Jako u frenologie bych se asi dovolil tvrdit, že je, ale věda jako taková fakt není. Nejhorší pak jsou lidi, kteří potřebují evidentně, aby byli utlačovaní. Takže vytvářejí stále složitější a složitější pravidla pro interakci s nimi, aby utlačovaní mohli být. Což je mimochodem, jak jsem na začátku zmiňoval, on, ona. Hele, já jsem znal minimálně jednoho transsexuálního člověka. Hej, já nemám problém říkat člověku on, ona, podle toho, jak oni chtějí. Třeba v estončtině je to stejně jak pro obě pohlaví téma, nebo ta zkráceně, že je to, pro mě je to vlastně jedno. Ale myslím si, že je to problém, když za A někdo řekne, ty jsi předpokládal, že já jsem on, nebo ty jsi předpokládal, že já jsem ona, no ty vole, sorry, že jsem se snažil komunikovat. Od této chvíle tě oslovuji jenom ty vole, protože to je pro mě nezávislý na pohlaví. To používám na ženský, na chlapy. Nebo smrt, to taky používá na ženský, na chlapy. Když to kurva není patrný, nemá smysl se urážet. Důvod, proč je mi tohleto jedno, protože pro běžnou komunikaci s člověkem je mi úplně uprdele, jestli jsou ženská nebo chlap. Když někdo řekne píčovinu, je mi uprdele, jestli je to ženská nebo chlap. Když ten člověk něco umí, je mi uprdele, jestli je to ženská nebo chlap. Ve své podstatě, pokud s tím člověkem nehodlám mít sex, tak mi na tom fakt nezáleží. Problém je jedině ten,
když z toho začnou ty lidi dělat můj problém. Což na tohle není nikdo lepší, než ty, co jsou evidentně zvířata. S těma lidma jsem se teda setkal jenom na internetu a jsou to lidi, kteří si myslí, že nejsou lidi, ale že jsou zvířata. A podle toho chtějí být taky oslovovaný. Jako na férovku. Důvod, proč zvířatům toleruje jejich chování, je většinou ten, že jsou roztomilí. U lidí tohle to neplatí. Takže pokud by zvíře vypadalo jako člověk, tak se k němu automaticky chovám hůř. Že by se měl chovat jako člověk, kurva, když vypadá jako člověk. Což opět znamená, že pokud se nějaký lidi chovají jako kreténi, překvapivě se k těm budu chovat jako ke kreténům a nebudu zrovna 30x tolerantní. Což oni tohle vnímají jako diskriminaci. S tímhle tím jsem se teda, jak jsem říkal, setkal jenom na internetu, takže předpokládám, že všichni ty lidi byli akorát obrovský trolové. Ale zase na druhou stranu, takový lidi musí existovat. Že hodně špatný. Oni si jenom vytvářejí z vlastní pravidla, podle kterých následně jsou utlačovaný, a z toho hlediska jsou to totální kreténi akorát. Víceméně, co říkám tímhle tím videem, je to, že já jsem velice tolerantní osoba. A myslím si, že by bylo hezký, aby vy jste byli taky. Ale tolerance v tomhle případě akorát znamená, že se chováte k těm lidem normálně. Ne, že budete dělat všechno pro to, aby oni byli šťastní. OK, tohle bylo asi tak všechno, co jsem k tomhle chtěl říct. Samozřejmě vaše názory můžete nechávat v komentářích. Ty nejlepší, nejkrásnější a nejtranskomentářovější budu na konci příštího videa. Zároveň mě můžete sledovat na Facebooku a Instagramu. Zatím se mějte a čau. Klasy. Taká pěkná, elegantní edice. Samozřejmě taky bylo PlayStation určený k tomu, aby buď stál, nebo ležel. A krásným ovladačem. Naštěstí právě díky tomu, že bude vycházet nový PlayStation Slim a PlayStation Pro, tak tyhle ty ceny těch...